Tak, ahoj lidi, já bych se přivítal u svého dnešního videa, takže dneska tady po dlouhý době mám zase video. Proč? Protože se rozběhly školy, zase na mě někdo kouká, z čehož mám upřímnou radost, takže to musím samozřejmě nějak opětovat, že jo, když vy mě něco dáváte, tak já vám musím taky něco dát. Tak a taková jenom drobná informace, rozhodl jsem se pokračovat tam, kde jsem skončil, ještě úplně před přijímačkama a před maturitama. Musel jsem se mimochodem podívat, kdy to bylo, zapomněl jsem to hambami. A rozhodl jsem se, že budu pokračovat té sérii Na rovnice a celkově jsem se tak nějak rozhodl, že tenhle kanál povedu skrz takovýhle ucelený série. Zjistil jsem, že vám to vyhovuje, mě taky, protože to téma pak mám dokonale probraný a už ho nemusím pak probírat nějak podrobně v jiných videích, což je super. Takže v tom budu pokračovat. No a minule jsme dělali rovnice exponenciální, říkám to dobře, pamatuju si to snad. Tak dneska budeme dělat rovnice logaritmický. Tak, co to je logaritmická rovnice? Logaritmická rovnice je rovnice, která obsahuje logaritmus. No jo, jenomže ne každá rovnice s logaritmem je logaritmická, třeba dám příklad. Je tohle logaritmická rovnice? Není. Proč? Protože z toho okamžitě můžu udělat tohle. Že jo? Logaritmus o základě 2 z 8 je 3, protože 2 na 3 je 8. A okamžitě je to lineární rovnice. Takže typický logaritmický rovnice, o kterých se budeme bavit, obsahují tu neznámou v argumentu. Tak je třeba takhle. Třeba tak. Takhle třeba může vypadat logaritmická rovnice. No, jak je budeme řešit? Mimochodem mohl by být ještě tady v základu, ale takový rovnice se jako neznámá, že bychom neznali základ, ale moc jsem se s takovými logaritmickými rovnicemi na střední nesetkal. Takže budeme se bavit hlavně, když je neznámá v argumentu. Tak, co vlastně, jaký máme metody, jak je řešit? Metody na řešení logaritmických rovnic máme dvě. První metoda je pomocí definice. A druhá je odlogaritmování. Tak. Nejdřív si probereme tu pomocí definice. Tak, klidně použiju tenhle příklad. To je v podstatě jedno. Co je definice logaritmu? No, pro přípustný čísla, ať nemusíme řešit podmínky, logaritmus o základu a z x je takové y, pro který platí, že a na y je x. Jinými slovy, logaritmus je číslo, na který musím umocnit základ, abych dostal číslo logaritmovaný. Nic jiného to není. Takže, když tenhle sem, jo, jinak podmínky, a, já je teda napíšu, a je větší jak 0, a nesmí být 1, a x musí být jaký větší jak 0. Tohle je problém. Proč je to problém? Protože pokud si pamatujete na exponenciální rovnice, tak nějakou konstantu můžu mocnit na co si zamanu, na libovolný číslo. Takže u těch rovnic jsme v podstatě nemuseli dělat zkoušku, byť já říkám, že pokud vyjde konečný počet řešení, tak je zkoušku vhodný províst. Jo, vyloženě fakt je to dobrý. Pokud vyjde nekonečně mnoho, není na škodu zkusit jedno. A nějaký netriviální, ne třeba nulu. Pokud si pamatujete tedy ty exponenciální, tak tam jsme mohli cokoliv a nemuseli jsme tu zkoušku dělat. Tady ji musíme dělat. Právě kvůli tomu, že ten logaritmus neskousne všechno, neskousne nekladný čísla. Tak, ale zpátky k tomu našemu příkladu. Jo, tady ten, doufám, tohle. Trošku se to tam ztratilo. Když to řeknu, tu definici, tak logaritmus je číslo, na který musím umocnit základ, když tam není taky 10, že jo? Abych dostal číslo logaritmovaný. Triviálně x je 9. Zkouška 9 a 1 je 10, logaritmus o základu 10 z 10 je 1. Sedí. Nebudu ji tady rozepisovat, zatím nestrácíme čas. Vám ale doporučuji opravdu, hlavně
hlavně v písemce, jo, když je to hodnocený to počítání, tak opravdu L rovná se, P rovná se a porovnat. Druhý příklad. Logaritmus o základu 6 z 3x se rovná 3 třeba. Pro takhle jednoduchý rovnice ten postup jde použít. Takže logaritmus je číslo, na který musím umocnit základ, abych dostal číslo logaritmovaný. Takže 3x je 216, x je, nemýlím se, 72. Zkouška 210 a 6 je 216, no a logaritmus o základu 6 z 6 na třetí je 3. Takže pro jednoduchý rovnice takového typu máme základ, máme řešení pomocí definice. Takže definice, ukázky řešení. Silnějším nástrojem je odlogaritmování. Co to je? Využijeme toho, že podobně jako exponenciální funkce, tak je logaritmická funkce prostá. Co to znamená, že je prostá? No, pokud máme funkci prostou, tak pro ní platí, že jestliže máme rovnost dvou funkčních hodnot, máme rovnici řešit a máme rovnost dvou funkčních hodnot, tak z toho okamžitě můžu přejít k rovnosti vstupů. A pozor, mám garantovaný, že tím nestratím žádný kořen, protože kdybyste tenhle ten postup aplikovali u funkce f od x je x na druhou, tak co by se stalo? No, máme třeba rovnici x na druhou je 9. My víme, že tato rovnice má dvě řešení, trojku a minus trojku, že jo? Kvadratická rovnice takového typu má řešení vždycky dvě. No jo, jenomže když použiju ten náš postup, tady ten, tak mám tohle, že jo? Napsal bych, že x je 3. To je správně, jo? Určitě se nebudeme dohadovat, že to neplatí, ale protože kvadratická funkce prostá není, tak jsem tím ztratil tu minus trojku. Takže tenhle ten postup jde použít jenom u funkcí, které jsou prostý. Což logaritmická funkce je, takže toho využijeme. Jinými slovy, co je to odlogaritmování? Nechť máme takovejhle příklad. Ačko, ten základ, musí být na obou stranách rovnice stejný, samozřejmě větší než 0 a ne 1. Pokud mám takovou rovnici, tak z toho okamžitě můžu ty logaritmy vyhodit a psát tohle. Pozor ale na jednu věc. Podmínky. Tohle je průšvih. Pokud si pamatujete, tak exponenciálně jsme to nemuseli dělat, tady to musíme dělat. Takže, já si tady půjčím nějaký příklad a rovnou si to vyzkoušíme. Jo, třeba tohle. Logaritmus o základu 5 z, kde to mám, x na druhou plus 2x. O základu, kde to mám, jo. Je logaritmus o základu 5 z minus 3x. Tak. Co s tím? Je to rovnice tohohle typu, takže okamžitě můžu přejít k rovnosti těch vnitřků, těch logaritmů. Takže x na druhou plus 2x se rovná minus 3x. Hotovo, v podstatě. Teď přičtu 3x, že jo? No, a co máme? Máme rovnici, že jo, vytknu x. X1 je tedy 0, že jo, protože máme součin a ten se rovná 0, pokud je 1, nebo druhý činitel 0. A x2 je minus 5. Tak, jdem se na to podívat. Když dosadím 0, jo, musím dělat tu zkoušku, to je nepříjemný. Tak tady i tady mám logaritmus nuly, takže o tom se nemá cenu vůbec bavit.
protože 0 nesmí být v logaritmu, že jo, v argumentu. Když dosadím tu minus 5, tak tady mám 25, bez 10 to je 15 a tady mám 15. Takže x2 je kořen a tedy k se rovná minus 5. Hotovo. Takhle jednoduše. Když mám rovnost dvou logaritmů o stejném základu, tak můžu okamžitě přejít k rovnosti vstupů. Průšvih je ten, že logaritmus neskousne všechno, takže chtě nechtě musím dělat zkoušku. Tady vidíte, že z dobrýho důvodu. U sbírkových a školních příkladů je hrozně častý, že jedno ze dvou řešení nefunguje. Tady funguje jenom ta minus pětka. Tak jo, dáme si pár příkladků a tím tohle video skončíme. Tak, nějaký jednoduchý, ukážeme si schválně, porovnáme si obě ty metody. Tady, 4 logaritmus o základu 3 z 2x minus 1 se rovná 12. Tak, jak tohle co budeme řešit? No, nebudeme si komplikovat život, byť jsou někteří lidi jsou jako masochisti a určitě by to neudělali a komplikovali by si tím život, ale my to dělat nebudeme. Rovnou to vydělíme 4, že jo? Úplně se to nabízí. Tak. A teďka si ukážeme vlastně řešení oběma způsoby, tady těma. Můžeme aspoň srovnat. Z definice. Logaritmus je číslo, na který musím umocnit základ, abych dostal číslo logaritmovaný. Tak, 3 na 3 je 27. 2x je 28. X je tedy 14. Zkouška 28, bez 1 je 27, 3 na 3, hotovo. Vlastně bych měl dosazovat sen. Takže 3 na 3 logaritmus o základu 3 je 3, krát 4 je 12. Tak, a kdybych to chtěl řešit tím druhým způsobem, odlogaritmováním, tak si ten logaritmus na druhé straně vyrobím. Tak, a jak ho vyrobím? No, čemu se rovná trojka? No to je logaritmus o základu 3 ze 3 na 3. Doufám, že to ještě vidět. No a můžu přejít vlastně, že 2x minus 1 je 3 na 3, 2x je 28, x je 14. Hotovo. U příkladu třeba jako byl ten minulej, kde bylo to x na druhou, tam bych tohle první tu definici použít nemohl, protože bych tam dostal jako logaritmus, nebo 3 na logaritmus a kde si cosi a bylo by to mnohem obtížnější, ale u jednoduchých příkladů, jako je tenhle, to jde použít. A ušetřím si psaní s tím extra logaritmem. Tak, poslední příklad a myslím, že to bude stačit. Těžký téma to není, jde jenom o to si spočítat pár příkladů a myslet na to, že se musí dělat zkouška. Na rozdíl od exponenciální, kde ji nemusím dělat, byť já to teda vždycky jako doporučuji. Tak, tohle se mi líbí. Tady, logaritmus o základu 2 z 3 minus x lomeno x plus 3 se rovná 2. Tak, můžeme zase použít oba způsoby, ale je to ten jednoduchý typ, takže z definice. Logaritmus je číslo, na který musím umocnit základ, abych dostal číslo logaritmované. Tak, na levé straně máme 4, že jo? Rovnice s neznámou vyjmenovateli. Už jen ta si vynucuje zkoušku, ale my to budeme se jako tomu logaritmu muset dělat. Takže 4x plus 12 je 3 minus x. X doprava. Tady 12, 3 bez 12, to je minus 9.
x je minus 9 pětin. Tak, je to správně? To abych se na to podíval. 4x, 12 je 3 minus x, 5x minus 9, jo? X je minus 9 pětin. A zkoušku musíme dosadit. Teď už to klidně napíšu. 3 minus minus 9 pětin, takže plus 9 pětin lomeno minus 9 pětin plus 3. Kolik to je? Tak, nahoře. 3 je 15 děleno 3. Ne, opravuju 5, pardon. Takže 15 děleno 5 plus 9 děleno 5, to je 24 pětin lomeno. Tady to mám minus 9 plus 15 pětin, minus 9 pětin plus 15 pětin, a to je 6 pětin. No, a to není už tak těžký, ne? Tadyhle ty nás nemusí zajímat, protože to celý rozšíříme pětkou. Logaritmus o základu 2 z 24 děleno 6, což je 4, a to je 2. Pravá je 2, hotovo, nemáme se o čem bavit. Tak jo, takže to byla ukázka logaritmických rovnic. Jednodušší pomocí definice, hlavně pokud je na jedné straně jenom číslo obyčejný, bez nějakého dalšího logaritmu. Složitější, kde máme logaritmy na obou stranách, můžeme odlogaritmovat. Pozor ale na to, za prvý u všech logaritmických rovnic musíme dělat zkoušku. A za druhý, při odlogaritmování musí být na levý i pravý straně jenom ten logaritmus, nic jiného, a musí mít stejný základy. Poslední věc, nemůžu odlogaritmovat třeba tohle. O, jsem přepsal. Jo, tadyhle z toho, tady to oddělím jenom. Nemůžu odlogaritmovat, proč? Protože tady mi překáží ta minus jednička. To samý nemůžu odlogaritmovat tohle, protože nejsou stejný základy. Tak jo, doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, tak prosím o hodnocení, pokud ne, tak taky, aby věděl, co zlepšit. Mějte se pěkně, mějte se hezky, na viděnou, na shledanou a ahoj.